ty vole, s touhle bárou, jo. Je divná, ne? Brambora Voráklová. Vole, bude mazet. Trochu je, ale ona po mně jede, kluci. Je divná, furt mele o tom svým tom, ale futurismu. Futurismus, ty. Co to je? Že ví dopředu, že se ti nepostaví, debile. Pánové, mám dojem, že tohle je ten správný čas. Na výmr. Výmrtáre! Jsi přišel. Jsem si říkal, že bude zábava, tak jsem tady. Jsi sama. Překvapení! Nazdar, Bramboro! Romantika, co? Bramboro. Super hadry. Pak. To je bomba. Do prdel! Máš vás? To je dobrý, oni jsou hodný kluci. Jo, tahle holka ví, co chce. Kde je ten chlás? Co? No, to tě uvolní. A tohle to tě dorazí. Nevadí, když přijdou kamarádky? Ty máš kamarádky. Tak jsme tady. Kasárce. Smrdí, ty vole. Co tohle to? Jsi přišel, chlape. A proč jste mi nedali vědět? Peťa, ne, vole. Tohle je... No a co nám na sebe prozradí dívka číslo 17? Já se jmenuji Barbora Orákulová. A víš, kdo byli Orákulové? Oni znali budoucnost. Tak rád, že jsem tady sol. Vůbec jí to nevá. Dost má dost to. Počkej, kam jdeš? Kam jdeš? Hele. Znáš pravidlo. Já jsem že na čase. A výmrtáj. Blbej, no. Vidíš, že to jde? Tohle opravdu nepotřebuji vidět. To normálně viděl v televizi, ne? V bramboru, diodu a vrazíš to do brambory, tu diodu. Ale tohle ale není normální. Tadá! Tohle se mi ale vůbec nelíbí. No běž nahodit, ne? Já si vím, kde jsou v tomhle baráku pojistky, ne? Tak něco dělejte, ale... Fajn, tak jen tam prostě nahoru zkontrolu. No já si půjdu zakouřit Stínu, jo? Jako to nějak přeháníš. Jako. Co je? Jsi nějaká divná, ne? Se bojíš holky? Tak co, kotě? Když jsme tady takhle teďka sami ve tmě. Báro? Háďo, prosím tě, pojď za mnou, pomoz mi. Co se děje? Prosím. Počkej, kde jsi? Já jsem nahoře schovala, jsem se utekla, jsem... Pospíš si, jsem ve skříni u sebe v pokoji. To hajzlou! Nahoru, OK, dobrý klid. Je tam s tebou. Thank you.
konečně sami. Probuď sobě, Fénixe. Co to děláte, ty vole? Jste se úplně zblázdili, ne? Nebo? Hej, to je prdel? Hej, děláte si prdel, nebo ne? Co je prdel, viď? Že to je prdel, vole? To je hustá sranda, ty vole, tohleto. Vy jste úplně, vole, to mě překvapilo tohle, vole, že jste takhle vtipný.